Klopka po 150, protože Kája prostě neumí říct jednu větu, nevadí. Ale to dáme, dneska to dáme. Takže 3, 2, 1. Ahoj, jmenuji se Kája a vítám vás u dalšího videa. Tohle z toho video bude o listopadové doxí, které vám rozbalím a ukážu. A ještě než se na to tady s klukama vrhneme, tak bych vám ráda něco o doxí řekla. Kluci z Doxy mě vlastně oslovili už víc jak před rokem a mně se ta myšlenka toho Doxy hrozně líbila v tom, že vám každý měsíc přijdou pamlsky pro pejska a že jich tam teda je, to uvidíte sami. A 20% z prodeje z těchhle z těch krabiček jde na pomoc pejskům v útulku. Možná jste nedávno viděli video, který jsme s klukama natáčeli v útulku Voříškov, kdyby ne, tak se na něj mrkněte. A vlastně pomáhat takhle pejskům, to je princip psího magazínu, takže já je hrozně ráda podporuju a jsem strašně ráda, že mi tady kluci poslali krabici, i když dneska už je teda prosinec, točíme listopadovou trošku se zpožděním, to si malinko omlouvám, ale bohužel nebyl čas, ale nevadí. Tak se na to vrhneme, co říkáte? Takže listopadová doxí a jdeme rozbalovat. Tak pojď k nám, krasavice. Tak, takhle tahle krabička vypadá a mrkneme se, co máme uvnitř. Možná už jste to někdo viděli, ale já vím o jedné věci, která tam je a na tu se fakt těším. Ale nejdřív si přečteme dopis, který... Počkej, Čendo, ne. Čendo už se na to těší. Nejdřív je vlastně úplně super, že se dozvídáte o tom, jak vlastně pomáháte a kam vlastně jdou ty penízky. Takže se na něj jdeme vrhnout. Ještě vám ho takhle ukážu, abyste viděli. Milý páníčku, další doxí je tu a my doufáme, že si váš hafan už pochutnává na dobrotách. No my teprv půjdeme na to. Kromě vašeho pejska jsme tentokrát mysleli i na vás. Přibalili jsme pro tu tašku doxí. Jo, a to je to, na co se hrozně těším. Je z kvalitní bavlny, kterou můžete nosit třeba na nákupy a odlehčit tak planetě od igelitových tašek. Což je strašně super myšlenka, že vlastně kluci z Doxy se snaží to dělat ekologicky, dávají zdravý pamlsky, i ta krabička je jakoby papír, není to žádný igelit. A vlastně teďkon v tom dostaneme tašku, aby jsme nemuseli tahat nákupy v igelitkách a zatěžovat planetu. Fenka Aja, na kterou jsme přispívali v říjnu, se právě teď zotavuje ze třetí operace. Doufáme, že už se jí packa konečně uzdraví. První zprávy od veterináře jsou velmi pozitivní a my Ájince držíme palce. Její příběh si můžete přečíst na bloku Doxy, takže určitě se mrkněte na webové stránky www.doxy.cz, kde mimochodem kluci dávají i moc zajímavý články, takže doporučuju. V prosincovém vánočním Doxy se můžete těšit na úžasné pamlsky a unikátní hračku, ze které máme velkou radost. Věříme, že potěší vás i vašeho pejska. Tak to jsem zvědavá už teď na další měsíc. Takže takovejhle dopísek vždycky dostanete z krabicí. A teď jdem na to hlavní, protože na to se tady určitě těší i moc kluci. Oni kluci mají vlastně takový slogan, že rozdávají psí radost a to je vlastně pravda, protože každý to rozbalování je vždycky veliká sranda. A musím říct, že když jsme šetřiví, tak nám opravdu ty pamlsky ten měsíc krásně vydrží. Akorát já teda tady mám dva pejsky, někde tady mývám tři, je tady s náma dneska i Skotinka, ona teďkon tady leží vedle spinka, takže my to samozřejmě tentokrát budeme mít snězený mnohem rychleji. Tak se jdem na to podívat. Takže tady je ta taška, kluci už se zvedají. Tak, podívejte se na ní. Nádherná taštička, co Čiko, co na to říkáš? Co, líbí se vám? Jestli se vám ta taška líbí, tak mi to napište do komentáře. Takže taška, ale kluci, to není to, co vás zajímá. Co to tady máme? Tyjo, to je šunka od kosti. Pánečku. Je ideální pro psy pro posílení zubů a zároveň odstraňuje zubní kámen. Šunkové kosti nejsou vařené, ale vystaveny přirozenému procesu sušení tak, aby se zachovaly všechny nutriční hodnoty. Tak to je super, to je určitě taková zdravá dobrota. Jenom to klukům budu muset rozseknout na půl, aby se mi nehádali. Takže je to takováhle paráda. Tak kluci se těšíte, viď?
A tady to můžou rovnou kluci ochutnat. Je to tady Dog Bakery Dogtown, takže nějaký pamlsečky z Dogtownu. Hovězí raf sušenky. Obsahuje hovězí maso, špenát, neobsahuje konzervanty, barviva ani dochucovadla. Jedná se o pamlsek pro psy, ale nenahrazuje pestrou stravu. Tak se na to mrknem. Co kluci, pojďte ochutnat. Tady máte hovězí. Počkej, Čendo. Čiko, pojď tady z druhé strany. Tak, vypadá to... Uo, no jo. Tam jsou nějaký semínka v tom. Tak, co na to říkáš, Čendo? Tady dáme Čikouškovi. Skotinko, no pojď si taky dát. Tak, Skotinka. Vypadá to, že to chutná. Zhutli to. Dáme ještě jednu. Máme tady Čikouškovi. Pojď, Čiko, pojď tady nahoru. Čiko to nechce obejít, Čiko se stydí. Tak, tohle si dáme stranou, aby mi to tady někdo z loupežníků neukradl. A jdeme na další. Tyjo, tohle vypadá dobře. Beef chips for dogs. Takže psí brambůrky. Je to vyrobeno v Česku, což je dobrý. Já mám ráda český značky. Dog snack je to. A podíváme se, jsou to hovězí chipsy. Zdravé pamlsky obsahují málo tuku a hodně bílkovin. Sušené horkým vzduchem, 100% přírodní. Tady je něco o uskladnění. To vypadá taky zdravě. Tak jdem na to. Je to taková dobrá velikost, že to jsou takový už trošku větší pamlsky. Takže třeba když chodíte, já třeba mám ráda pamlskovník, takže takovýhle je, jo, už se mi do toho povedlo dostat. Já jsem si dneska i připravila nůžky, kdybych náhodou byla, jo, nešikovná. To vypadá to dobře. Co, Čendo, a sedneš si a dáš mi pacinku. Dej mi pacinku. Tak, je hodný. Tak, Čiko, pojď nahoru. Pojď tady ho, pojď tady. Tady se vejdem. Tak, Skotinko, na, vem si. Tak, dáme Skotince. Čikoušku, pojď. Čiko stávkuje. Pojď, ty takový největší fešák a nechceš se nám ukázat, jo. Tady dáme Čikouškovi a Čenda. A to. Takže to je další v balíčku, jestli si to schováme, ať nám to chviličku vydrží. Dáme si to tady takhle, aby jsme to všechno hned nezbaštili. Tak, další tady jsou pamlsky Hunter Soft Sticks, mléko a mrkev. Pánečku, no podívej, Čendo, mléko a mrkev. Výtažek z rozmarínu, prebiotika, vitamíny, minerály, dokonce je tam česnek. Tak schválně si tam ucejtíme česnek, když je tam. Čiko se nám tady dusí pamlskem. Doufám, že to rozdejchá, protože to vůbec se jí spolkne. Tyjo, to mi něco připomíná. Něco mi to hrozně připomíná, ale nevím co. Počkej. Normálně mi to připomíná nějakou zmrzlinu. Asi jak je tam to mlíko, no, tak to bude ono. No, podíváme se na to. Je, počkej, pomalu, kamaráde. Jsou to takovýhle prazvláštní tyčinky. Nemůžu vám to dát celý, víte, jak byste potom celý večer byste prděl. Je, ale ono to, tak to nerozlomím. No, tak to je musím dát celý. Tyjo, to je tvrdý jak blázen, tak na... Na, ale Čiko, ne, že to celý spolkneš a udusíš se. Tak, Skotince. Tak, no, Čenda to kouše dobře. To oni nemají vůbec problém to rozkouzat, aby to nešlo rozlomit. Tak, Čiko s tím má problém, koukám. Tak, a co tady máme dál? Je, a tohle vypadá hodně dobře. Jo, Čendo, ty jsi to zhltnul a poslintal jsi mi gauč. Proužky kuřecí z kousky lososa, je to 100 gramů a je to 51,5% kuřecího masa a 42% lososa. Jsou tam teda konzervanty a je tam rýžový škrob. Takový pamlsky. A to vypadá moc dobře. Tak, potom se umlátěj. A to je vlastně poslední z pamlsků a ještě máme v krabičce jednu hračku. Čendo, těšíš se, fuj, to smrdí,
Jejda. Wow, rybička je v tom zná ten losos teda. Já moc nemusím jako smrádek z ryb, takže, a, takže jako nic moc. Tak, Čiko, pojď tady nahoru. Já myslím, že kvůli tomuhle sem přijdeš. Pojď tady. Čiko, pojď tady. Pojď, Čikouši. Nebo tak pojď tady z té strany. Pojď, hop, hop. Ať jsi tady taky. Hop, pojď. On skákuje. No pojď. Kvůli, helejte, ale kvůli losůzku s kuřátkem. To jako to je au. To jim evidentně šmakenzí jako dost. No, no. To víte, že wow, na mě prská. No, na, pomalu, pomalu. Běžte dolů. Běžte dolů. Všem dolů, dolů, dolů. Teda, vy jste pacholci. Takže, myslím, že je úplně jasný, který pamlsek z té řady nejvíc vyhrává. Je to určitě tyhle ty proužky kuřecí s lososem. Jsou to takovýhle malý kousíčky a to jim teda evidentně moc jede. Tak a jdeme na poslední z krabičky a to je hračka. Je, ta je příjemná. Wow, ta je dobrá. Počkej, Čindra, ne, oni chtějí ty proužky. Počkejte, to není. To není, tohle mám to. A já vám to neukážu hned, to je překvapení. Překvapení, ne, dobře, nebudu to napínat. Jako poslední je tam tahle ta hračička. Je to z nějaký gumy. Je fakt, je to zajímavé, je to měkké, akorát, že kluci teď zajímají jenom ty, kam zmizely ty lososové proužky. Hračku měli byste zabránit, aby to zvíře nepolikalo ty kousky, kdyby to náhodou sežralo, tady upozorňuji, když by to rozcupoval. Takže tohle je poslední věcička z balíčku od Doxy. Já vám děkuji, že jste tohle video dokoukali až do konce. Pokud byste chtěli vidět další rozbalování Doxy, napište mi to do komentáře, nebo si ho rovnou ideálně objednejte na webových stránkách www.doxy.cz. Stojí v rozmezí od 400 do 600 korun, podle toho, jak máte malýho nebo velkýho pejska a přispějete tím pejskům z útulku. Tak se mějte krásně, zase někdy na videu, Zase někdy na viděnou a mějte se krásně, ahoj!